Takhle to vypadá, když uděláte dobrý marketing otvírání Flying Tigeru a dáte prvním 200 lidem nějaký dáreček. Mysleli jste si, že Áďa jejíma skvělýma vařeníma skončila jenom u slaných pokrmů? Není to pravda! Áďa prostě dokázala udělat úplně totálně bezcukerný, bezmléčný, bezglutenový, bez všechno zas palačinky. Jsme se tedy lekli jedné kočky a najednou další kočka. Jo, tohle je mimochodem ta, co nám skočila do pokoje tehdy. Jsou tady kamarádky místní. I po několika týdnech je Áďa schopná furt inovovat, takže právě teďka vymyslela stůl a ještě k tomu inovovala nový jídlo. A tam špí kočka. V tom bordelu, který mimochodem mají prej příští týden uklidit. Tak uvidíme. Áďa tady už tak 2 hoďky datlí školu. Dělá tady s půdorysem nějaký budovy. Vili Tugendhat. V Brně to znáš. A někde mu v tom půdoryse chybí centimetr. Já už se snažím asi hodinu přijít na to, kde. Já už tu chybu našla. Jsi nám to schopná vysvětlit? Udělala jsem příčku širokou 26 místo 25 cm. Fakt zajímavý. Vůbec nerozumíš. No ne, no, nerozumím. Běž mi dělat kafičko. Jo, aha, jasný. Kdybyste si náhodou mysleli, že jsme vám kecali, tak ne. Ne, Monto, jdi dolů. Ne, dolů. Já se s tebou nebudu bavit. Je. Jo, ty chceš ven otevřít dveře, no jasně. Nemáš sem skákat těma vrchníma oknama, ty čůlo. Tam. Tak. Áďa pokračuje v jejich dokonalých jídlech, co školády. Pohodě. Na úterý mám mít první návrhy. Hej, úplně out of nowhere na random jsem našel zmrzlinu s českým složením. Si říkám 4 kusy, to je nějak moc český, ne? No a ono to je fakt český. Dneska nám prší po hrozně dlouhé době. Kufinko, popiš nám, co to je za masterpiece. A měli chuť na sladkou snídaní, tak jsem si vymyslela palačinky. Nemáme mixér, takže v tom jsou prostě nerozmixované ovesní kočky. Takže to vypadá spíš jako lívance, ale je to fakt mňaminké. Jaký to je? Mňam. Potřebuju sem nahoru dát stůl. Jo, ještě ňomy. Mluvňo, co to děláš? Dokresluji věci do školy. A nemáš to náhodou kreslit v průběhu té přednášky? Jo, ale já mám jinou hodinu, co se mi překrývá, takže to dokresluju, aby to nebylo poznat. Fake it till you. Fake it till you get the credits. Nám konečně pan domácí přivezl 20 šroubů po měsíci, co tady bydlíme, takže tady máme tento stůl. Z téhle židle Áďa udělala žlutou židli, aby vypadala cool. Venku už třeba 3 hodiny prší, vlastně od rána. Líbí se mi, že já jsem v nepromokové bundě a držel jsem deštník a ty jsi tím šla v tom dešti. Prší a už jako prší vyloženě celý den prostě. Takže jako doufám, že začíná podzim. Ono totiž jako sice prší celý den, ale i tak je venku asi 20 stupňů, což je tak 2krát víc než v Česku. Áďa se dělá dobrůdku dýňovou.